Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta Galvin na motorce. My pojedeme tady za questem, protože musíme dokončit naši práci s tou obrovskou bombou, kterou tady dali hrdáci dohromady, tak se toho musíme konečně zbavit, aby to neohrožovalo tady místní v Stone Talon Mountains, když jsem si vzal teda možná delší trasu. Ten to měl vzít možná tou kratší a možná tam dokonce jako je tam líták určitě, ale nevím, jestli tam mám cestu, asi nemám, jsem tam nebyl, že jo, nebo byl jsem tam, no možná jsem tam byl, když je to odkrytý, a to není dobrý, no nevadí, projedeme se, třeba cestou na něco narazíme a uvidíme. Mimochodem v Hearthstoneu je možnost získat portrét hrdiny pro paladina. Je to Lady Liadran, nebo něco takového. A můžete to získat jedině hraním World of Warcraft. Nedá se to koupit, nedá se to ani nějak pořídit, musíte hrát World of Warcraft. A musíte dosáhnout s nějakou postavou levelu 20. Je škoda, že ta akce nebyla trošku dřív. Teď musím dosáhnout levelu 20 ještě s nějakou jinou postavou. Ti z vás, kteří Warcraft nehrají nebo nechtějí si ho platit nebo něco takového, tak se nemusí obávat, protože World of Warcraft je zdarma právě do levelu 20, takže stačí si teda stáhnout ten obrovský balíček dat, což je nějakých, já nevím, 10, 14, 20 giga, nebo kolik je to teďka. Budeme tady těžit zatím. A až to nastahujete, tak si můžete zahrát. Ono navíc teďka mají naštěstí už to inteligentní, nebo už dlouho to mají, to inteligentní stahování, že potřebujete natahat jenom určitý počet dat, aby ta hra byla hratelná. A pak už se dá hrát a ty další data se stahují podle toho, kde zrovna jste. To znamená, to, co je potřeba aktuálně stáhnout, se stahuje během hraní. Takže samozřejmě, pokud máte ovšem nějaký rychlejší internet, tak to bude daleko lepší, než v případě, že máte něco pomalýho. To pak asi moc extra nějak dobře fungovat nebude. Tady jsem asi byl, hele. No jasně, že jsem tady byl, že tady mám lítáka, toho prkínka zelenýho. Tak, bombs away! Mirk Fallen Post. Předpokládám, že jsi viděl ten Kromgarův horkovzdušný balón na cestě sem. Jestliže ne, tak si nech prohlídnout oči. Znáší se přímo nad ropnou plošinou. No hele, jako já nevím, ty noční elfové jsou či dál tím drzejší, hele. Co se to s nima děje, tohle se je nejdražší, tak to si vezmeme. Tak. Gnome on the inside. Takže mají uvnitř nějakého gnoma. Nebo to možná myslí mě asi. Ne, Minxe. Aha, tak už jsem myslel, že půjdu undercover, jakože půjdu v přestrojení někam. Jezero Mirk Fallon se hemží hordou. Goblini si tam otevřeli krámek a neodejdou, dokud ropa pod Stone Talon je naprosto vycucnutá. Naštěstí máme tam máme gnoma uvnitř, který pro nás získává informace. Jestliže někdo ví, co se to tam děje s tou bombou, tak to bude náš člověk uvnitř. Náš gnom uvnitř. Dostaň se do Sludgeworks severně odsud a najdi Minxe. On je ona. Ona bude přestrojená jako goblin. Ovladač pumpy. Tak, tady Scout Mistress Ivonia. Co pro nás máš? Ježíš, má další questy. Připravení sabotáže, goblin, goblini. Co by to bylo bez goblinů? Co by tenhle svět byl bez goblinů? Já ti řeknu co. Čistý. Ty krávo.
ty normálně ty elfové jsou brutální. Ne, počkej, to není elfka. To je člověk. Tohle je nějak, co to je za organizaci? To jsou stormvidiáci. No, ale mají tabardy od... Ne, počkej, tohle je stormvidský tabard. A tohle je elfský tabard. To je alienční nějaká speciální jednotka tohle. Oni nepíšou... Oni nemají napsáno, jestli to je SI-7. To může být SI-7. Ta speciální, že jo, organizace, ta rozvědka v podstatě. Ta špína, ježíš, tady jim nadává úplně hrozně. Takže budeme muset ovladač goblinské pumpy zničit 4 pumpy, jasně. A další. Viděl jsi někdy Hobgoblina? No viděl, v Hearthstone jsem viděl Hobgoblina. Dává +2/+2 minionům, který mají 1 atak. To jsou další příšerný potvory goblinský. Vezmi goblina a udělej z něj ještě ošklivějšího, tlustšího a většího a hloupějšího a máš hobgoblina. Takže musíme zabít ty parchanty. Dobrý. Jo, oni je fakt nesnáší ty gobliny. To je jako... Ono to bude asi tím, že jsem to nikdy moc ty questy nečetl v tom. Jsem to vždycky vydržel jenom chvilku číst ty questy. Pak mě to přestalo bavit, že a samozřejmě jsem chtěl co nejrychleji se dostat na nějaký level vysoký a... Což se čtením questů moc jako dobře nešlo. Takže jsem to přestával číst. A... Přicházel jsem, máme level, ježíš, orbital, to je orbitální podpůrný shredder. Tohle je hobgoblin. Bom, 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 bom. To je jak z hobita. Tak, my tady musíme odstranit ty pumpy, jo, tímhle s tím. Musíme ji přetížit. Těží. A už to hoří. A už vybuchla. Akorát to většinou pumpy nedělají. Ropný. Teda pokud tam není plyn. Zároveň. Pokud se nemýlím, tak ropa jenom hoří. Ale samozřejmě se tam může nacházet nějaký zemní plyn a to pak udělá boom. No tak my musíme tady... Co je tohle to vůbec za? Enslaved demon. Enslaves the target demon forcing it to do... Zotroč označeného démona a donuť ho, aby ti sloužil. Počkej, to má cooldown? Vlastně trvá 5 minut. No ale my žádného tady démona nemáme. To budeme pak muset vyzkoušet na nějakém démonovi. Hele, tady zase spamujou z nějakých... Počkej, kde mám ten kontroler? Jo, to musím... Aha, ono to padá z nich, jasně, tak to jo. To padá z nich, z těch goblinů, ten kontroler. Tak. Tady ho máme, super. Tady jsem nesebral, nebo to z něho nepadlo? To z něho možná nepadlo. Já už mě vyčíhl tady. Void Walker si ho hezky přitáhnul k sobě. Jo, ten Void Walker je dobrý na tankování, samozřejmě, to je super minion. Protože on zaměstná toho moba a vy si zatím můžete dělat, co chcete, respektive můžete dávat tu damage na něj, jak chcete. Tak, musíme zároveň dávat pozor, abychom
se nějak přibližovali k Minx. Kde pak máme Minx? Schemin de sabotáž. Tady bude asi, ne. Kde je Minx? Gnome on the inside. Tady bude Minx. Jasně. Pumpy máme, takže ty už nemusíme, teď už jenom ty gobliny teda. Tady nikdo neviditelný. Slyšel jsem stealth. Co to bylo? Buď to byl mob nějaký, anebo to byl nějaký hráč tady. Snad to nebyl horďák. A PvPčko je stejně tady vypnutý, takže to je jedno. Zase jsem to slyšel. No nebo to nedělá stealth, nebo to je něco jiného, protože když to slyšíte ten stealth, tak ho musíte i vidět vlastně. To mi líbila vždycky ta hudba těch goblinů. Jim docela dost sedne. K jejich nátuře, k tomu jejich prostředí špinavýmu plného oleje, ropy a různých ozubených kola. No spíš ozubený kola, to spíš sedí na toho, že no. Spíš sedí na gnomy. Ti jsou takový. A ty ozubený kola. Tak. Kde pak máme Minx? Minx je tamhle někde, asi nahoře. Sakra, to budeme se tady projít mezi ty... mezi ty kontrolery. Tak. Jsme ji praštili ještě. Ale štvrně musím si nějak asi přehodit ty klávesy, protože mám... Vlastně mám ctrl... Mám ctrl 1, 2, 3... 4, tady mám takhle divně zpřázený a to je jedno. Ale že ctrl 1 je pro, nebo ctrl 1, 2, 3 je pro útok a následování a tohle to petů. Ctrl 1 je prostě útok, že jo, a to teďka jak si mám vypnutý. Nebo nefunkční díky tomu, že tam mám ty kouzle, no co se dá dělat. Ty kráso, to je přestrojení, tak to je masakr. Minx, jak jsi tady mohla přežít s takovýmhle přestrojením? Ach jo. Pojď sem rychle a schovej se ke zdi. Nemůžu riskovat, že provalíš moje krytí. Poslouchej. Stopovala jsem tu bombu od té chvíle, co si mě zachránil v Ashenvale. Jo, to je Minx, kterou jsme zachránili v Ashenvale, no jo. Cokoliv tady dělaj, stane se brzo. Nahoře na té ropné platformě, ropné plošině je ovládací místnost. Uvnitř této ovládací místnosti najdeš Kromgarovu knihu. A ta kniha je klíčem k nalezení, nebo spíš k nalezení toho, kam ta bomba směřuje. Dostaň se nahoru, získej tu knihu a přinesí zpátky sem a já ti ji rozluštím. Tak jo, jdeme pro knížku, abychom zjistili, kde je ta bomba. Nebo spíš, kde je ta bomba. To možná víme, kde je ta bomba, ale spíš, kam směřuje ta bomba. Musíme přijít. Zase to byl ten stealth zvuk. A ještě tam je hobgoblin nějaký, tak zabijeme cestou nějakého hobgoblina. Tady zabijeme tohodle. Tak. Vezmu to v rychlosti trošku už. Kudy nahoru, tudy. Tak.
Máš ten svůj, toho svýho Shreddera? Jo, on přistál nahoře, musí jít dolů. Ach jo. Tak. Ježíš, tady je další. Vezmeme všechny. Tak, Seed of Corruption bouchlo. Trošku bordel. Ale jako docela v klidu, oni jsou nízký level, takže pohoda. Nic moc nám neudělali, přece jenom jsme mocný Warlock Gelvin. Na mocného Warlocka Gelvina si jen tak nepřijdou. Tak, kde je ta ovládací místnost? Tady to bude ono, to vypadá. Vždycky takový jako, vypadá to, že se do toho opře lehký vánek. Nebo si tam někdo uvnitř prdne a ta celá stavba se zhroutí. Ach jo. Tak. Výborně, máme knihu. Kromgarova kniha. Počkej, kde na mě někdo útočí. Au. Jo, ten Shredder, ale kde je? On je neviditelný. Evade. Tak jdeme. Tady je balón, tady je ta bomba. Víme, kde je, ale nevíme, kam směřuje. Ale a co kdybych tady prostě jenom takhle kouzlem přefikl ty řetězy a schodil to do vody. Ta voda je stejně už znečištěná, takže že už je to nenávratně zničený. To by museli přijít asi nějaký druidi nebo šamani a celý to vyčistit nějakýma mocnýma kouzlama. Protože to totálně tady zamořený. Počkej, půjdeme pěšky. Vezmeme si naši motorku a jedeme. Furt? Co to je za zvuk? Mě to štve? Já nevím, co to je. Ach jo. Tak Minx, mám pro tebe tu knihu. Jo, mám pro tebe... ne. Plánují otestovat bombu v Thaldarach Grove. To je škola pro mladé druidy, cože? Která se nachází v srdci údolí Battlescar. Musíš se vrátit k Barusovi s touto informací. A mistr Thaldarach musí být varován. Sakra, oni chtějí vybombardovat školu pro druidy. To je jako ta horda je čím dál tím horší teda. Utíkej! Dostaň se odsud, Gelvine. Vrať se k Barusovi a informuj ho o tom, co si objevil. On zařídí, aby se bezpečně dostal přes údolí Battlescar k Thaldarach Overlook. Ještě není pozdě zachránit ty mladé druidy. A nasedeme na motorku a rychle vyrazíme. Čau, Minxy. Čau, Minx. A mě tady neumři. Nemám na vás čas. Nemám na vás čas vůbec, musím mazat. Já jsem to zase měl vzít druhou stranu, to by bylo rychlejší. A všude samý hobgoblin, všichni na mě útočej, nechte mě bejt, spěchám. Bombardovat školu, no to je hnus teda. Tak jeď, dělej, motorko. ještě si zastavím cestu, tady natěžím. Natěžím nějaký cín. 31. level máme. To je docela slušný. A ono to bude čím dál tím pomalejší, no pak. Prvé teda odezdáme questy Ivony, protože tam má takový ty méně důležitější questy. Viděla jsem exploze až odsud, Gelvine. Horda už nebude doplňovat palivo z Mirkfalonu díky tobě.
No, nemáš zač, nemáš zač. Hele, tohle je super, my máme 6 intelekt, ale tohle ještě nepřidává ještě 7 stamina k tomu. Paráda. Pomalu, ale jistě začínáme snižovat počty hordy. Já nebudu mít nohu, na kterou by se postavili. Až tahle válka skutečně propukne. No dobře. Tak ježiš, máme zase bordel tady. Já si normálně fakt musím někdy stavit už do toho města a prodat věci na aukci a nějak to zpracovat. Není čas na loučení. Zatracená horda. Mám přátelé na tom místě. Nevím, co je Grove. Naštěstí. Víš, jak cestovat na Hippogryfovi. Musíme tě dostat k mistru Taldarahovi. Hned jak to... Nebo hned prostě. Tak. Jsou tam tucty studentů. Většina z nich se neumí bránit. Jsou úplně... že to budou úplný jatka, no ty bláho. Fiera Monsor mi dovolila, abych použil jejího nejrychlejšího hippogryfa. Tak. Ten je fakt rychlej teda, ale ten je brutálně rychlej. Ten je rychlejší než rychlej. Co tady máme? Jo, to si vezmeme. To je lepší. Tyhle ty věci můžeme zahodit, protože to bylo jenom z nějaký tý oslavy, že jo? A to už jako se přestrojovat fakt nehodlám. To je to útočiště těch druhů, to je ta škola. Ne? Nebo ne? Co to je? To není ono, to je tady až. Ty bláho, tady je to zase celý... Taková bitka tady, ty wow, to brání elfové tam. Dík. Pazár, útočej, bomba sem letí! Bomba sem letí! Kde je mistr Taldarach? Mistře, bomba! Tady jsou méďové. To je vyhlídka. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft a s Galvinem a my se uvidíme zase příště, kde snad zastavíme hordu v tom, aby vybombardovala zdejší druidskou školu. Tak čau.